Když vejdete v Brně na Nových Sadech do galerie Titanium, tak vstoupíte do světa Anity Steinocherové, která zde má výstavu svých obrazů s názvem Výročí 10 let tvorby. Do malování se pustila, když měla její nejstarší dcera 30. narozeniny a nechtěla jí dát peníze nebo jen tak koupit něco do bytu. Chtěla jí dát něco osobního. Mě napadlo prostě obraz a já vždycky jsem ráda byla kreativní a od malička ráda kreslím, maluju a vždycky mě bavilo dělat i, mám ráda architekturu, mám ráda i interiérovi nějaký věci. Tak jsem namalovala 160x80 obraz abstraktní, který jsem udělala tak, aby to bylo, prostě jsem do toho zakomponovala nějak rodinu. A chtěla jsem barevně tak, aby se jí to třeba do toho bytu hodilo, tak jsem to zkusila. Zkusila jsem to prostě namalovat. Když pak obraz dceři přinesla, tak se jí moc líbil. Tento okamžik nastartoval malířskou kariéru natolik, že v letošním roce je tomu už 10 let, co maluje. Já mám přes 450 obrazů. Vlastně první výstavu, kterou jsem udělala, byla zhruba za rok a půl a to už jsem měla asi 60 namalovaných obrazů. Prostě pro mě to bylo od rána do večera non-stop, jenom já jsem se do toho tak zamilovala, že prostě dělám něco, co mě naplňuje, co je prostě pro mě to úplně život. Já si nedovedu představit, že bych neusínala v hlavě s nějakým obrazem anebo nevstávala s obrazem, který mám prostě už jakoby v hlavě, jo? Anita Steinocherová miluje a tvoří abstraktní obrazy. Při své tvorbě přemýšlí nad tím, v jakém interiéru by mohl být obraz umístěný. Představím si třeba místnost, kde je hodně, kde je kamen, kde je hliník, kde prostě jsou různé barvy a už tam ten obraz, který tam prostě chci tvořit, tak já už ho tam vidím, tak pak prostě už jdu jako na to dílo a už se z toho těším. Při tvorbě malířku ovlivňuje i hudba, kterou při malování poslouchá a také její dětství. Já strašně miluji dětství svoje, já jsem dělala sportovní gymnastiku, různý sporty, prostě mám ráda lidi, mám ráda děti, takže pro mě dětství je tak jakoby takovej ten zdroj a to chci říct hlavně z toho důvodu, že já vlastně proto ten obraz chci, aby byl vždycky pozitivní. Na výstavě nenajdete obrazy, které malířka už dříve vystavovala. Já teďka k tomu 10. výročí jsem udělala 9 nových obrazů s tím, že jsem poprvé vystavila svůj ten první obraz, který jsem chtěla právě k té desítce udělat jako by 10. A těch 9 jsem udělala takovou kolekci, která se dá nakombinovat, že obrazy můžou být nakombinovaný jeden k druhému, můžou být jako solitér, ale můžou být prostě v kombinaci 2 k sobě nebo 3 k sobě. Výstavu Výročí 10 let tvorby malířky Anity Steinocherové můžete navštívit do pátku 14. ledna. Z galerie Titanium v Brně Honza Sadílek, televize Spolu.